Nejspíš se nám chystá velký update, Monesy našli našel další bug, objevila se Valorant mapa v CS2 a ještě se dozvíte něco giveaway. Už dlouho nebyl pořádný update, což by mohlo znamenat, že se blíží vydání dalších herních modů nebo operace. Jak napsal na platformě XGF, že by vycházela CS3, chvíli jsem nad tím přemýšlel a fakt by se Valve hodilo přidat nějaký obsah. Třeba taková Danger Zone v CS2 musí být skvělá, škoda jen, že to trvá tak dlouho. Monesy se vždycky snažil najít bugy v CSGO, Třeba jako tenhle smok na mapě Mirage, který, musím říct, byl až moc broken a fakt se proti němu nedalo hrát. Monesi s jeho koníčkem hledání bugů a chyb neustále pokračuje a našel na vertigu pixel gapu, která vám odhalí nohy nepřítele na lejně, ale dokonce i na b -sajtu. Tento bug jsem sám otestoval a stále funguje, takže pokud jste nadšenci Vertiga, doporučuji vám ho co nejdříve využít, než to opraví. Teda, jestli vůbec. Ozny na svém Twitteru pousnul ukázku této Valorant mapy, která by se měla jmenovat Ascent. Valorant nehraju, takže nedokážu říct, jak moc přesné to je. Samozřejmě tomu chybí barvy, ale sedím se, že autor už na nich pracuje. Bylo by zajímavé si zkusit zahrát Valorant v CS2, ale ještě by někdo musel udělat pluginy, aby šlo používat schopnosti postav z Valorantu. No, to asi tak moc brzo nebude, takže prozatím na myšlenku Valorantu v CS2 můžeme zapomenout, ale třeba v budoucnu to možné bude. Ale než budeme pokračovat, tak ještě něco ke sponsorovi. Sponzorem dnešního videa je stránka Sell Your Skins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a hlavně výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód TRIBE, tak navíc dostanete 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Máte zde na výběr z několika platebních metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlení na jejich úvodní stránce. Na Sell Your Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, které budete dostávat lepší při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. CS2 Anti-Chid VAC Coin na svém Twitteru sdělili příspěvek, ve kterém údajně člověk startil přes 10 000 dolarů. Je to ale falešná informace. Samotný vlastník napsal, že VAC je z Duty Modern Warfare 3, že to nijak neovlivní jeho účet v CS2 a ani při obchodování s CS2 skiny. Pak se vždycky stavuje jen na tu hru, kde byl udělen. Jediné, o co ten člověk přišel, byl čistý štít, takže nemusí mít takovou důvěru mezi ostatními hráči. Jak se říká, once a cheater, always a cheater. Chválně mi napište dolů do komentářů, jestli byste mu věřili nebo ne. Právě probíhá give u tuto emku. Zapojíte se lajkem a napsaním komentáře pod toto video. Pokud si chcete zvýšit svou šanci na výhru, tak dejte like a komentář pod všechna lednová videa. Vyhlášení proběhne na konci ledna. Tak jo, toto bude ode mě pro dnešek všechno, já vám děkuji za slednutí a uvidíme se zase příště. Tatí, ahoj!